Můj muž, s kterým jsme zrovna včera oslavili 12. výročí sňatku, tak přišel i na premiéru, jaksi budoucí muž. A musím říct, že tu roli jsem mu tak trochu věnovala, že jsem samozřejmě nikdy nepočítala s tím, že se vezmeme a že to takto dopadne a že tam byl na každém představení přítomen on. Byla jsem zamilovaná osudově, stejně jako Eva Krajčířka. A bylo právě hezký, že se to obešlo bez těch velikých vznosných gest, celý to představení. Všichni kolegové, že to hráli s takovým vnitřním nasazením a že pan režisér Kaloč nás dovedl udržet v té vnitřní výpovědi a ne v gestikulaci. Že jsem tam měla pravý slzy, které byly z toho prožitku. Nikoli, že si čichám k cibuli, nebo to ani nebyl na to čas. A bylo krásné na tom představení, na to vzpomínám, a všichni na to vzpomínají ve Vinohradském divadle, s velikou láskou. Všichni ho měli rádi a všechny složky technické pracovaly opravdu s nasazením a velmi precizně a chodili se na to dívat do portálu, což bylo krásný, protože to viděli po 50. a přesto se na scény chodili dívat a měli v očích slzy. Pan režisér Zdeněk Kaloč je jeden z nejlepších českých divadelních režisérů. A když jsem byla na konzervatoři, tak mě spolu s ostatními mými kolegy adepty herectví, tak nás obsadil do sboru, do chóru v Trojankách. Já si pamatuju, že jsem byla zlobivá a pořád jsem dělala nějaký humor a rozesmívala jsem ty kolegy a on po mně hodil z 9. řady, jak seděl v tom režisérském křesle, tak po mně hodil tušku, která mi prosvištěla kolem hlavy. A on má velikou autoritu a samozřejmě si ho všichni váží, protože je to opravdu výborný režisér. Takže já jsem v podstatě pouze statovala na škole v jeho hrách. Vím, že původně to měla hrát jiná herečka, mladší, než já jsem, mě v té době bylo 38 let, že vedení divadla tu mladší herečku hodně prosazovalo, ale pan režisér Kaloč řekl, že když to nebudu hrát já, takže to nebude režírovat, protože jak si mu splňuju veškerý předpoklady k tomu zahrát moravskou lásky plnou děvčicu. Když si mě Juraj Herz vybral podle fotek z rejstříku hereckého ke kamerovkám do filmu Holky z porcelánu, tak jsem přijela, to nás bylo asi 300 dívek, v druhém kole 80 a tak až tedy jsem já získala tu roli Dany. Až jsem ten konkurs jakoby vyhrála, tak říkali, že mluvím hrozně brněnsky, co se mnou. A já jsem nějak, asi se to odnaučila, už si to přesně nevzpomínám, ale dávala jsem si na to pozor, takže naopak, když jsem vždycky z toho natáčení přijela do Brna, tak se mě posmívali, že jsem Čížek, že mluvím zase česky, že mám český dialekt. Tak já jsem tak mezi tím pendlovala. Když přijedu na Moravu, kde mám celé příbuzenstvo, tak po hodině začnu mluvit moravsky a naskakují mě ty staré moravské výrazy, které už jsem dávno zapomněla a kdybyste se mě zeptala, tak je nevím, ale tam v tom prostředí prostě mluvím moravsky. Všemu jsem rozuměla, protože kolegové, kteří nejsou z Moravy, tak se ptali, co to je a my třeba se Svatou Skopalem jsme jim to vyložili, co to znamená, že? Zkoušení nádherný, já na to opravdu ráda vzpomínám protože Zdeněk Kaloč měl jasnou představu, byl naprosto připravený, tak jsme k němu získali úctu a dělali jsme, co mu na očích vidíme, prostě jsme ho nesmírně poslouchali
A všechny představy jsme mu plnili. Je pravda, že já jsem třeba některé věci cítila jinak, nebo některé scény jinak, a že jsme se občas přeli, ale vždycky jsme dosáhli nějakého konsenzu, že buď to jsem se já mu omluvila, že jsem zjistila, že měl pravdu, a to bylo teda ve většině případů, že on měl pravdu, ale i v pár případech říkal, dobře, hrej to takhle, takhle je to lepší. A já potřebuju, aby mě režisér důvěřoval, a on mi tu důvěru dával, takže jsem opravdu ze sebe vydala to nejlepší, co jsem v té době mohla, nebo co jsem v sobě měla a ráda. Ráda začínám na takzvaném čistém stole. Nikdy nechci toho, čeho už jsem dosáhla, nebo co mělo úspěch, nebo co prostě už jsem někdy hrála, i když jsou to stejné situace třeba. Tak to nechci hrát stejným způsobem. Mě to jakoby uráží a mám pocit, že by to uráželo i toho diváka. To znamená, já vždycky začínám tak, že i se třeba nelíčím na zkoušky a chodím ve vytahaných svetrech a snažím se potlačovat svoji osobnost a snažím se dosazovat vnitřek. A na tom představení to bylo vidět, že tam nebylo, ale nikdo, tam všichni herci hráli opravdu velmi zevnitř a nebylo tam nic dosazeného zvnějšku, žádná macha, žádný nic, co by rušilo. Bylo to opravdu, jakoby všechny ty výkony byly velmi niterný. Extrémní soustředěnost je vždycky velice důležitá. Samozřejmě talent a tak dále, o tom nelze pochybovat, ale je to vždycky to souznění s režisérem, který dovede navodit situaci a dovede prostě z toho herce vydolovat to nejlepší. Já vím, že na třeba některé kolegy neplatí jako mírná ruka a laskavé vedení. Někdo vyžaduje křik a autoritativnější způsob, direktivnější způsob režie, já ne. Takže mě opravdu velmi vyhovovalo, že jsme si třeba i o tom povídali dlouze po zkoušce, že jsme třeba 4 hodiny zkoušeli a potom jsme ještě seděli 4 hodiny třeba do večera a toho, koho to zajímalo, a ptali jsme se na niance a na to, co a jak. A potom ono, tahle balada je vlastně o lásce, o vášní, o hrdosti, o píše. A myslím, že to každý z nás má v sobě, takže ono zase to nebylo tak těžké dostat to na povrch. Bylo těžké to ukázat tak, aby to bylo srozumitelné. Každá postava vám dává jakoby nahlídnout do sebe a ze sebe čerpat. A určitě ano. A naučila jsem se tam veliké pokoře. Protože všechny ty věci, které se tam odehrávají, hlavně každý z nás má v sobě takovou pýchu a málo kdo třeba dovede odpustit. A toto všechno byly chyby, které třeba ta Eva Krajčířka dělala. A to myslím, že to mělo i zpětnou vazbu na mě, na moje vlastnosti nebo charakter. Nebo ta postava Evy Krajčířky, která ten děj táhne kupředu a jsou tam, ty scény jsou jedna jako druhá vypjatý, ať už jsou plní vášně, lásky nebo běsu, neštěstí, rozhodnosti, nerozhodnosti až k tomu závěru té sebevraždy. Tak já vím, že jsem za to představení vždycky zhubla 3 kila. Což se mně nikdy předtím ani potom nestalo. To se mi stává málo kdy. Teď se mi to stává třeba v Ljubo Franěvské, že jsem jakoby tak tou postavou, že
Kdyby mi tam řekli jakýkoliv jiný text, nebo kdyby mi ten text vypadl, což se mně nikdy nestává, já to musím zaklepat, tak že bych pokračovala v intencích té postavy, že bych mluvila za tu postavu a nikoli za sebe, jako za Dagmar Havlovou nebo tehdy Veškrnovou, ale že bych opravdu pokračovala jako Eva Krajčířka. A to se mi stalo v Gazdině Robi a teď se mi to stalo ve Višněvém sadu v Ljubofraněvské. To je zvláštní, že to je asi taková symbioza. Je to, a i když teda musím říct, že Gazdina Roba byla moje nejmilovanější postavu. Že to je takové to setkání jednou za život. Je tam taky na tom vidět, že ženy jsou daleko silnější než muži. ty ženské postavy jsou vnitřně silný, že? Teď tedy se odkláním od toho, zdali je sebevražda čin slabosti nebo naopak čin síly. To si nedokážu rozhodnout. Jsou na to rozdílné téze. Ale když odmyslím ten její poslední krok, tak ona je ta silnější než Mánek. Mešianovka je ta silnější. Ty ženy jsou prostě silnější než mužský. No. Já tam hraju bosky, bosa. A tak jsem si chodila vždycky před představením projít to jeviště a chodívám velmi často procházet jeviště a dívat si, jestli jsou rekvizity na svém místě, a tak už se jakoby dostávám do té postavy. Pak se tedy modlím, protože jsem věřící a pak teprve a mám to usebrání a pak teprve jdu na jeviště. Ale pamatuju si jedno představení, kdy jsem přehlídla nějaký hřebík a hrála jsem celou scénu s tím hřebíkem v noze a s krvácející nohou. Nechávala jsem za sebou krvácející šlápoty. A vždycky, když jsem vyběhla jenom ven, tak jsem říkala jako hřebík v noze a byla tak, tam jsou tak rychlý převleky, že mě ho nestačili vydělat. Tak jsem vlastně druhou polovinu hry odehrála s tím hřebíkem zabodnutým. V noze bylo to strašně nepříjemné a potom jsem musela jít na tetanovku a tak. Takový pracovní úraz malý.